Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. Dneska to máme bez webky, nechtělo se mi to zapínat, přiznám se, jsem prostě líná. Jo. A co tady máme vlastně za minihru? Točili jsme to k Vendovi, takže já absolutně nemám páru, co to vlastně je, ale... I-A-R se to jmenuje. Jar. Jo. Jediné, co jsem postřela, tak je to, že vlastně dostáváte bloky, který se vlastně kupuje tady za gemy a pak bereli za coiny. A musíte si postavit war a pak vlastně jedete vlastně do týhletý džuzny černý a musíte proplout levely a vlastně ničí se vám ten war a musíte prostě přežít. Jo. Toť vše. Prostě. Jo. Takže jdeme stavět. Ano. Mám toho celkem hodně. Dáme stejnou taktiku jako u Mandy, takže doprostřed budeme dávat ten chtěla jsem říct plastelínu. Já taky. Je, tady jsem to zničila. Já taky chtěl plastelínu říct. Plastelínu. Jo. Já už nemám tady poslední plast. Já mám. Já mám ještě 5. Aha, no já jsem ještě chtěl teďko koupit nějaký věci, takže... Já, tak si to koup. Přemýšlím, ten, no víš, co je nejlepší? 2 džemy mi chybí, abych mohl koupit to lepší. Jaj. Jinak tady kupujete vlastně za taký to jednodušší, nebo to, co moc jakože, ok, vydrží to, ale je to tak top. Pak tady lepší věci. Samozřejmě je to drahý, takže máme toho málo. Jo, přesně tak. Jo. Ale já jsem teďko koupil taky to a mám granit. Krása. Což nevím, jako, jak je dobrý, ale snad je to dobrý. Snad je to lepší. A jo, já mám taky granit vlastně. Minulým u Wendy na konci, tak jsem dostala granit. Je, už nemám. A naposled asi použiju ten SpongeBob. Jo. Ten pak použiju. Počkej, tak ten granit já budu dávat taky z té druhé strany možná? Jo, asi můžeš. A nebo chceš i sem takhle nahoru? Hele, já nevím. Chceš taky takhle jako 2 sedátka, že jsme si udělali? Můžem? Tady máš jedno sedátko. Mám to tam. Já mám ještě 4. Já už sedím. Ok, tak já ještě tam ten SpongeBob. Samozřejmě, jo. Samozřejmě kluci se k nám přistrali, jestli jste si všimli. Ano. Ne, že bych to myslela špatně. Ale jo, přisrali se. A ještě mě chybí tady. A poslední 2 ještě dám, což dám sem. Super, může. Jo, a barely samozřejmě, nesmím zapomenout. Jak Venda si je schválně dal do prostřed, všimli jste si? Jo. Parchant, aby se mu nezničili. Já nevím, jako, nechci nic říkat, ale jako, že my si nemůžeme ani sednout. Tak, hurá. Ne, tak, já, já potřebuji ještě ty barely někam dát. Ne, lidi. Jo, já už ho nemám. Dobrý. Já jsem si to nevšiml. Dobrý, tak seď. No nemůžu. Jo, já jsem si to tam nedala, počkej. Jo. Klidu. Sedím. Tak. Dobrý. Jedeme. Jedeme. Krása. Trvalo nám to trošku déle, než se nám chtělo, že jo? Klasika, jo. Jedeme. Vypadá, je to takový zvláštní, že vždycky sedíme vlastně tam tím směrem, ale... Bude se to hezky točit, takže úplně v klídku. Jo. Vlastně skrz tyhle ty barely se nám sbírají tyhle ty gemy a coiny vždycky, když projedeme ten určitý level. Tady máme první, vlastně už máme tentokrát po třetím. Nevím, prostě nějaký šutry ve vodě. V podstatě to je takový ten nejjednodušší level tohleto. Každým levelem by se to mělo jakoby stěžovat. Ty jakoby barikády a takhle, že by měly být silnější, takže by měly jakoby ničit... Aha. Bloky jako rychlejc, takže pokud máte třeba nějaký lepší bloky, tak třeba vydržej díl, no ale... No jasný. Jo, chápeme se prostě, no. Je to taková prostě oddechovka, tady máme candy krásné, Candyland, úplně sušenky, vidíte to. Sušenky. Krása, krása. A je to taková odpočinková hra, bych řekla, takže takový to, kdo nemá rád nervící hry, nebo kdo si potřebuje prostě chvilku odpočinout, tak to je úplně super. Jo. Asi toho budeme využívat, vidím. Maki bude teďko otáčet jenom tohleto. To asi ne, ale určitě bych, až kdyby jsme to někdy s Vendou ještě hráli, tak kdyby jsme měli větší level, tak možná už tak. Aby jsme se dostali vlastně co nejdál. Protože zatím jsme se vždycky sekli na tom stejným. Jo. Takový na prd, ale nevadím. No bo jakoby já jsem se hlavně sekl jo. na tom, já jsem vždycky přežila deal. Než Venda, takže jsem vždycky projela ten poslední level, kde vlastně Venda umřel a já jsem dostala hezky gemy a coiny. Jo, je úplně nejvíc na prd.
vždycky nejvíc poníží, to největší ponížení a já umřu jako první. Hrůza a děs. Ale. Tak, jo, tady máme krásně, vidíte, jo, vidíte, teďka to vidíte, krásný lepky, tady bylo nějaký zvíře strašně obří a sežralo to prostě něco, nevím, co to je. Jakoby jo, no. A tohle asi budou nějaký lávový šutry nebo něco takový, čum, ale ono to je i pod náma. Jsem si nevšimla předtím. Jak ta kostra, jakoby, no, jo, jakoby ty žebra. Trošku mi to připomíná, kdo viděl Vetřelce, tak vlastně ty mrňaví, jak se na vás sápaj, tak to trošku tak vypadalo. Dobře. Stává se. To by mě třeba nenapadlo. No, dobře. To víš, mám velkou představivost. Jo. Okej. Primaky voní, co? WTF. No, teď je ten nejhorší level. Jo, tady vždycky Venda umřel. Jo. No, nejhorší, co může být, tady ty kužely vás vždycky úplně zničej, já úplně nevím. A tak třeba teďka se konečně dostaneš i dál. Je to možný, že budeme natolik jako velký? Víš, jak to myslím, jakoby? No jasný. Že budeme mít natolik obří prostě ten, tu loď, že... Chápu, já jsem se... Jo, dobrý. Ty vogul, jsem viděla, jak to máš přímo na hlavě. Jo, tak a tady jsem lidi debil. Tady už jsem nebyl. Tady jsem zvědavý, co tady teďko bude, protože Maky říkala, že tady byla nějaká vojna. A ještě jedno. A ty jsi byla ještě dál? Jo, já jsem byla ještě dál. Cože? Tak se jsme, tak kdo se tím pádem nedivím, že jsi měla tolik peněz? Už mám 2500 coinů. Já mám teďko 1500 jenom za tuhletu mapu, za tuhletu jízdu. No vidíš. Ty kráso, no. A tady Tomase to píchá, no. No. A už máme... Zachrana, jsme dva Maky. Oh, tady jsem, protože je úplně naprd, že jdeme přímo proti té lodi. No, a jak to vyřešit? No, to ta nevím. Loď nás ničí? Jo. Ne, to my ničíme. Jo, ona nás taky. Dobrý. Přežili jsme? Super, a tady jsem už nebyla. Tak super. Takže bychom mohli dostat víc peněz a projít to. To teda. Super. Tak jsme dál než u Vendy. než Maky byla vůbec takhle. Jo. To je hustý, já už mám 2000 a 400 džemů. To se mi nelíbí. Maky! Jsem mrtvá. Já jsem taky umřel. Jo, Venda taky umřel. Ale už jsem level 3. Ale tak to je pěkně na prd. Hej, nemůžem někde sehnat kormidlo. Hele, nevím. Počkej, tak se jen kouknu. Co tady teda máme v těch různých věcích? Hej, kormidlo. Třeba tady máme trapdory, nebo fence. Tady jsou stonový fenci. Tady se mi to už neukazuje. Nemůžem kouknout, no. Se můžu podívat sem, ale na to nemám jakože džemy. No jasně. Na co mám také tohle. Takže, dostal jsem další sponge. Takže počkej, super. Tak já přemýšlím, že mám 400, takže bych koupil ten koš. Tam je rope, leather, fence, no, přemýšlím. Prej to je až tuto, prej kormidlo je tady, Maky. Jo. Tady v tom hrobu. Aha. Já mám teďka gemový. Jo, víš proč, Maky, to nemůžem? Protože na to nemáme level. No až jasný, když se tam kouká. Tak můžeme mít kormidlo. Mm-hmm. Tady dám ještě poslední hru. Jo, a já si koupím ty taky barely, protože on 2000. Hele, co, kdybychom to zkusili stavět někde jinde, jakože na jiné straně, a nejenom uprostřed. A jak to myslíš přesně, jakoby, kde to chceš přímo stavět? Ne, jakože jsem to trošku posunula doprava. No, to asi Maky nemá nějaký extra velký... No, dobře, no. Význam. čekám na tvůj plastik. Na můj plast? Ano, na tvůj plast čekám. Já si koupím ještě asi ironový barel. Kašlu na to. Já mám dva gemový. Dobře. A za 400 teda tady toto. Fence jsem dostal. Halo. 10 fenců. Ok. Tak. To bude zajímavý. Takže plast. Bum. Rozšiř to. Ne. Plast jsem udělal. Takhle to musím zničit. Dobrý. Ok. Kluci už nám tady chtějí pomoct, jak tak koukám, ale ne lidi, my to chceme hrát hezky sami. Jo. Už nemáš plastik? Já teďko koukám, jak jsem to teda jenom tady vymyslel. 1, 2, 3.
A raz, dva, tři, ještě mám pět. Taky někam frcni a jedu dál. Raz, dva, dobře. A ještě jeden, nebo do prostředka vlastně se mohl dát. To je jedno. No dobře, tak jo. Já už nemám, tak opr. Tak do prostředka jeden nebude vyvýšený. No. Co ty woodplanky a ten granit, co je lepší? Podle mě ten granit bude lepší. Šmá, dej tam úplně všechno. Jo. Neřeš, co je lepší, co je horší. Hoši, je. Akorát by měli jít na stranu ty hoši, protože celkem zavazej tady jako. Jo, no, hrozný. Máme to hezky stejně, nemáme to stejně, tady máme o jednu navíc, taky prodloužíme. No, já tady dám teda někde ty fancy, takže... Dobře. Přemýšlím, jestli to mám dát teda jakoby ze strany, asi taky, viď, bysme možná mohli asi zkusit, jo. Hele. Takhle, koukej, moje plot prostě. Je dobrý. Já dám SpongeBoby okolo. Ok. Tak. Ještě mám 9. Teda tuko. Ještě mám 2, ne, to jsem dala blbě nahoru. Tak, a ještě můžu jeden barel. Jak on si to dává na... Můžeš dávat v podstatě jako vedle sebe skoro. Já to teoreticky můžu dávat taky nahoru. A kam si sednem? Co si sedám tady? No. Je to? Aha, jo, sedím. Když mám hodně dementí, tam furt sedaj. Dobrý, tak jedem. Jedem, pouštím. Jedem. To vidíš to, jak mě to tam hezky takhle jako svítí zeleně? No, koukám, to jsou ty lepší barely. Jo, jo, jo. Vydělávat ti to bude... Oh, a pak tam jsou nějaký růžový, co jsem tak koukala. No, hele, už jsi taky level 3. Právě se mnou. Super. Právě, jsem to rád, ale já jsem moc jako neutrácel, mám 18, když jsem si koupil jenom jeden barel, no. Já jsem kupovala 2, no, za 1000. Oh, hej, to je hustý, já se vyfotím. Jak jedem na velký lodi. Jasný. Teďka jsme se mohli dostat k lidi ještě dál. Hele, uvidíme, no. Nebo bylo by to fajn, kdyby jsme se dostali dál. Já teďko koukám, že ten můj fence... se zničil. Jo, co to je pěkně na prd teda, co si budem, jako teda ty peníze jsem teda investoval velmi dobře. To se mi teda moc jako nelíbí, no. Jo, ale... já už dostávám teďka na poprvý 10 těch džemů, což je fajn. Ale mám jenom jakoby 2, že jo, takže dostávám jenom 20. Aha. No, to je to zajímavý. Tak pojď, jeď, ale... Já se spíš divím, že když jakoby ty lidi nemáš jakoby přidaný k sobě, jako... tady join friends. No. Takže se prostě jakoby s tebou můžou jít na tu loď. No tak jako pokud takhle bude jenom stát, tak jako v tom nic jako nebrání, co si budem, jo, ale... No jasný, ale já se divím jakoby, že třeba neodpojí, víš? Jo, to taky, no. Nebo to, tak. To je taky zajímavý. Já dostávám 9 těch gemů. Já teďka 11. Ono se ti to každým levelem se ti to o jeden zvýší. Jo, takhle. To jsem třeba nevěděl. No tak si to všimni, teďka si dostal 9, teďka dostaneš 10. Aha. To je hustý. Jo. To je hustý, no. Aspoň k něčemu to je dobrý, když se dostaneš někam daleko. To teda. Dobrý. Teď se nám to skoro nic nezničilo, to je docela fajn. Jo. Sice ty fancy už tam skoro nemá žádný. No. Ty kolik jsi dostal teďka? No z každého 10. No vidíš. Jaj, ne. Dobrý. Oh, teďka jsme byli taky jako na blbým místě. No, taky si pár říkám. Že nás to furt tlačí jakoby doprava a ne třeba i do toho jakoby doleva nebo tak. Ne, to je nejvíc na prd. No ale potom až budeme mít kormidlo, tak to nějak určitě. No pokud ho dostaneš, že jo. Tak level 10 to dáme. No jako jo, ale tak máš malou šanci. Máš malou šanci, že ho dostaneš. To zase jo, no. Takže. A nějak to dáme určitě, věřím tomu, že jednou tady budeme říkat, že když jsme si říkali, že jsme chtěli kormidlo a už ho máme. Ale možný to je pravda. Jo no, tak jdeme na tu stavařinu, nejhorší level, co tady vůbec je. Pojď, prosím, a to před náma, no, je toho docela dost před náma. Bohužel. A podle mě i ta loď tam, jakoby, co tak potom pojede proti nám, že tam bude udělaná v tom stylu, že opravdu přímo proti nám pojede, hele. Asi jo. To je dobrý, vyhnout se dobrý, vyhli jsme se kouli a teďko se musíme vyhnout ještě týhletý kouli. Jo, to bude pekné. Ne. Pohoda. Ty barely mi zničili. Mě ne. Mě dva zničili, demen. Ale v klidu. Bože.
A tak nebudu vydělávat, to je hrozný. No jasný, tak je jasný, že to je prostě těžší. Hmm. Teď tady máme pláž, ta byla celkem v cajku. Ne, už mám jenom jeden sponge. Hmm. To je na prd. Tady si nesprdej moje nohy, ježišmarja, on je na to jak uchyl. Hele, Adame, zodpovím ti teďka takhle do toho videa. Nevím, já jsem mu k ním nečuchala. Ketík strčí do obličeje, ne, fakt mě nestrkal do obličeje, takže opravdu nevím. Ale... Ta loď tam fakt je. Zkoušet to nebudu. Ta loď tam fakt je, hele. No je? Tak... Přímo proti nám vždycky. Ne. Jeď, jeď. Ale předtím jsme to vychytali dobře, že jsme byli na té straně. To teda. Což teďka... Ne. Ne, Makino! Papa, Vendo. Ne! Papa. Papa. To si děláš fakt srandu. A mě zas Makina nechala. Ale tam. Kluci už taky spadli, takže v pohodě jsem tam sama. To je hrozný tohle to lidi. Ale. No, tak teďka taky chcípnu, že jo? Jo? Jo. A dostal ses kam? Jsem zase u toho s tím... v tom potrubí. Jo? Jo. No, tam je ta kyselina, tam už... Už jsem mrtvá. Umřela jsem jako vy. Podle mě do toho potrubí právě potřebuješ... To kormidlo. To kormidlo, protože tam se potřebuješ vyhybat právě těm... Jo, jo, jo. Hnusným toxickým blbostem, no. Jo, jinak já bych to tady teda ukončila. Jo. Myslím si, že se však tyhle hře určitě ještě vrátím s Vendou, takže se nebojte. A určitě můžete napsat, jak jste byli vy daleko do komentářů a uvidíme se dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.